Přátelé, když jsme s Ivanem Tásrem před více než rokem poprvé mluvili o naší spolupráci na našem posledním albu, uvědomil jsem si, jaké mi jeho hudební cítění a jeho poetika blízká. Album, na které nám Ivan napsal dvě písničky, včetně té titulní Místečko, jsme vydali přesně před rokem. Bylo nám s Ivanem líto, že ta spolupráce končí. Tak jsme si řekli, že bychom mohli udělat něco společného i na pódiu. No a právě po roce jsou tu společné koncerty Čechomoru a IMP Smile. Rád bych vás všechny pozval na ten pražský, který se koná 15. května od 19 hodin v Lucerně. Přijďte se podívat, jaký je Čechomor s IMP Smile naživo. Podle toho, jaké byly naše zkoušky, bych řekl, že se máte opravdu na co těšit. Vstupenky na koncert v pražské Lucerně si můžete koupit v sítích Ticketstream a Ticketpro. I na koncertu s IMP Smile v Lucerně budeme propagovat pomocné tlapky. Na tomto projektu se již několik let podílíme společně s pojišťovnou Kooperativa. Obecně prospěšná společnost pomocné tlapky se již od svého založení v roce 2001 zabývá chovem, předvýchovou a výcvikem asistenčních psů. Vycvičené psy předává zdarma do dlouhodobého užívání tělesně postiženým, což si právě v této době zaslouží pozornost nás všech. Moc se na vás všechny těšíme, tak přijďte 15. května do Lucerny povzbudit Čechomor a IMP Smile a přitom podpořit pomocné tlapky. Děkujeme.